Ahoj, vítám vás u tohohle videa a hrátky s efektama jsou to, no já to nebudu prodlužovat, protože jdeme na to. Diskotéka, nebo jsem slavná osobnost. Kde jsou paparaci? Kde jsou? To je leda tak do starého filmu, ale vezmu zavděk všim, no. Zelená, žlutá, oranžová, prostě směs barviček. Co to je? Oranžová. To může udělat každý. No. Je zase zelená a tady modrá a tady tyrkysová. Klasika horor. No, nevím, jestli horor, ale mohlo by to tak být. Ale oranžová. Nahoře normální. To vypadá, že jsem v lávě. Já jsem v lávě! Pojď sem. Už to skoro mám. Chytím tě. Mám tě. Je, a teď který mám chytat? To je jedno. Mám tě. Už to budu mít, skoro tě mám. Diskotéka. Nebo že by tady jel nějaký kamion. Tak vypadá, nějak to svítí. Ale disko. Klasika. Jako ne, že by se s tímhle moc předvedl, editore, ale jinak to máš dobrý. Světýlka. Tady nejsou. Co to jako je? Hustý, já jsem vypustil duši. Já vypouštím duši. To se mi bude hodit. A vrátí se mi až zase za nějakou chvíli, tancujeme a vlastně jsem jenom jeden, ale tancuju přesto se svojí duší, no hustý. Co to jako je? Co to je? No, divný, ale třeba to použiju. Nevím, co je na tomhle zvláštní. Možná je to kvůli tomu, že se to seká. Jo, každý pohyb, co udělám, tak to udělá víckrát. Aha. Co to je? Tady ještě není noc. No, vlastně je. Normální, tam je i napsaný Old TV, stará televize. Jak na to mohli koukat? Moje oblíbená část, zrcadlo. Moje oblíbená část, s tím si hraju. Vypadám jakkoliv divně. A tohleto s tímhle zrcadlem si vždycky hraju. To je moje oblíbená část. Už tady nejsem. Infračervený brýle, jo, tohle to je hustý termo. Hele, proč je moje půlka červená a druhá zelená a modrá? No hustý, já jsem barevnej. A hodně. Co to je? Jsou to barvičky, to jo, ale ne takový výrazný, ale jsou to barvičky. Jau. Zapláclej do kamene, už mě nevidíte. Úplně splynu z okolí. Já jsem nakreslený, tak budu pózovat, aby mě mohli nakreslit líp. Jenom v určitém bodě. Teď vidíte jenom moje nohy. Teď jsem vám ukázaný nejasně a přicházím. Dobrý. Je tady všechno nějak obtažený, ale dobrý. Jsem hezký. Je tohle, že bych nějaký zombík. Šedej zombík. Tohle, zase mám jiný barvičky, tak já už nevím, jak jsem barevnej. A co je tohle?
ale dobrý. Jsem nějak lesklej a namalovaný. Hustý. To je, fuj, zmizte srdíčka, zmizte. Asi už jenom rámečky, tenhle je docela dobrý, vypadá jako z pendreku, mňamky mňam. Bonbony, hvězdičky. Já chci jednu sníst. Sněží! Normální. Holky, mňam, mňam. Hustý. Jsem vidět. A teď jde vidět jenom můj zadek. To bude asi celý video, prošel jsem všechny efekty. Světýlka. Kde jsou ty paparaci? Ahoj.